Čaute ľudia, toto je tretí diel z Dusty Drip a dúfam, že už teraz dojdeme tých koľko 5000 metrov by nám stačilo? Ano, a ještě řeknu čau, protože jsem vás nepozdravil. Kam? No tak, a vidím, že máš merch Doda. Já si dám Ridera. Nie, kúpil by si môj merch za 2 Robuxy, keby som mal? Co? Kúpil by si môj merch, keby som ho predával za 2 Robuxy? Já mám 3. Jako teďka jsem to, teďka nemám moc jako, že ale myslím celý merch, že potom by boli zadarmo. Potom tričko za 1 Robux, to by som dostal 0, ale aha. A proste kalhoty za 2 Robuxy. Dobre. Čau. Takže poďme, nastavujem pre 2. Máme? Čuka, mám dobrý skin jako. Jako. A vem z těch 4 kolky ten benzín, je ti to jasný? Áno. Ani neskládej to auto. Ale idem strašne pomaly. Ľudia, rýchlo berem benzín. Ja berem benzín. Já už jsem mu vzal. Ty. To je. Rýchlo dávaj, pokým môžeme. Ľudia, dúfam, že už prejdeme aj tých 5000 metrov. Čiže 5 kilometrov. Hej, máme ještě... Ne, kamu, ne. To je full? Už nemáme. Ešte tu máme, tak dám tu. Aby sme potom mali. Hej, kamu ty auta, jo, už zmizeli konečne. Hlavne jedlo nemôžeme jesť. Keď zješ jedno jedlo, tak uvidíš, bude zle. Takže mi se blbě, OK, chápu. Já mám strašně tě rozumím. Tudo. Bugnuté. Kde jsi vzal? Počkej. Kde jsi vzal ten benzín? Ten? Pojedeme asi bez vlečky, že jo? Dej to dovnitř. Hej. Riadím prvý. Kamu? No. Kam zmizelo to jablíčko? Ono zmizelo to jablko? A jo, ne, tady. Aha. Dobre, riadím prvý. Já mám vypnutý zvuky. Ty máš zapnuté. Jo, a jak... Vypnuté. A já. Kámo, a jak chceš jezdit, když tam nemá škola? A nevyčistil se to. Ja tu som išiel po dvere. Nevidím... Najednou. Ako? Najednou. Uvidí, nejdi pryč. Tie dvere, potrebujem tu s nimi pomôcť. Tyba, ja som vyskočil sotva na tohle. No, dvere nebudeme mať jedné, predné. Zoberte dvere nejak von. Tak víš, jak je taková ta dílna tady uvnitř. Ty seš... Kam? Ber to. To nejde. Dobre, už máme. Hotovo. A zadné... Ale tady nie. Ešte jedné dvere tam daj. Ja tam dám zatiaľ chladič. A pak tam dej svetlo. Dobre, aj ešte kolesa. A ty tam daj zatiaľ dvere. Takže riadím prvý. Hej, proč vždycky ty každou epizodu musíš uředit ty první? Dneska je to změna. Dneska já. Však na jednom videu si začal prvý.
Na jednu. A ty na kolika ti? Na všechny. Teraz na druhé. Všechny. Toto je tretia časť. Tak na druhé. Hej. Koleso. Koleso. No dobre, ešte jedno koliesko. Aha. A dvere sú kde, mi povedz. Jak to mám vědět? Ty si ich tu nechal. Kde je tu koleso, mi povedz. Jak to mám? Tak si... Kamo, pred autom ty si nechal koleso. Aha, tam to je zase no dobre. Tak, môžeme už ísť. Ještě ne. Prečo? Kamu, dneska jedu já. Ja. Ne. Hej. Ne. Áno. Ne. Dneska ne. Dneska jedu já. To by si išiel dvakrát a ja raz. Takže teraz poďme ja na budúce ty. Alebo... Čakať. Máš... Koľko máš? Ty máš vlastne 3 robuxy. Nesvieť! Teda mám na střechu. Jako. Nevím, co ti je. Ahoj! Dobre, už nástup, už ideme. Já si chtěl řídit. OK, to se neměl dělat. Však daj. Nikam nejdeš. Nikam nejdeš. Daj to sem. Ne? Ty mi pak ujedeš kam. Neujede. Ja ťa počkám. Sľubujem. Kamu já chci řídit. Ja. Nedám to tam. A nemáš tady ani kaputu. A tak jak ty nedáš toto Dal jsem ti motor, to, já tak jsem ti ja dal. ti nedám koleso. Ty kaču. Tak kde půjdeme už? Pôjdeme. Ty si zabudol na to. Pozri, čo mám. Cez okno. Alebo poď von. No sa pozri, čo mám. Tak já ti dám ten motor teda. Ja môžem ísť kľúčiť Tady máš motor, vole. Ne, tak tady máš motor a jeď. Ok. Ale pojď to vrátit. Vrať to, kde to bylo. Hej, co kdyby jsem dneska šel já pěšky? Nedal jsem mi na kolo. Počkej. No. A teraz kde je? Říkám mu. Prosím, hýbeš. Jeď. Počkej, já jsem to. Nástup. Papa, já půjdu na těch dveřích, kámo. Ještě co? Ne. Poď normálne to hrať. Kámo, na kolika tisíc metrů? 0, ne? Já jsem na 100, já už jsem na 200, no. Však poď normálne hrať. No Ok, ale vezmu si ty dveře sebou. Prečo? Jsou dobrý a já jsem tak u shopu.
Čekaj, už tam na chvíľu budem. Jsi na 400 metrů jinak, jo? Jaj. Neboj, tak já jdu. Počkej, jedu, jeď. Čau. Dobre, na... Počkej. Nepotřebuju, more. Riadiš, keď chceš. Co? Nechceš šoferovať? Najednou, co? Nechceš? Najednou. Ne. Já ty dveře jsem si zamluvil teďka já, jo? Ja som ich prvý našiel, nie ty. Tak mi musíš ale dohnat. A pak tě, počkej. Tie dvere sú Dáme oveľa rýchlejšie. Ušopu. Jsi? Však som tu. Bo som ďalej, Jeď. jak ty, tak nastup. Nejseš. Ale Adam. Poď normálne to hrať. Bye bye. Jau. Já ti budu říkat, jestli něco nebo ne. Čakaj. On to niečo urobí. Já vidím budovu, kámo. Potri sa na zdielko. Čiž vážně. Vidíš? No. Ne. Ne. Kam? Jdi rovně. Tam A je. jak? Tak ty neumíš jezdit asi, že jo? Na kolika jsi metrech? Keby si hral to normálne, tak už by sme mohli byť aj na 1000. Co? No. Tady kámo, tady je gas. Oště. Pích. Haja. Ja to livujem. Ne, kámo, plus. Nejde mi auto. Tady je. Neviem. Tak já půjdu k tobě, jako. Keby mi tu aspoň... A musíš mi... Auto. A musíš mi nejdřív říct na ještě tady? Nie. Ja musím vypnúť zdielko, lebo sa mi neseká. No a na kolika jsi metrech? 502. Já jsem 702. Tak já už jdu, neboj. Budu čekat na 610. Ale chápeš, že mne auto nejde. Čus. Mne nejde auto. Tak nejezdí. Čo s tým mám? Nemáš gas? Ale ne. Ty jsi to nechal otevřený, kámo. Nie. Jo. To bylo celou dobu otevřený. Aha. Co potom nediv. Kámo, tam vzadu byla budova a tam byl gas. Ale my máme gas. Tady. Ty demente. Nenadávaj. Já nazankuju, neboj. Kámo, natankovat. Dobre. Jo. Aspoň tu ľuďom ukážem, čo je tu v okolí. Ale ne. Kamo? Pojď zpátky i hned k autu. Prečo? Ty chceš umřít snad na blesk? Že mne netrafí. Já jedu. Kde seš? Já už jedu. Ja som skoro na 900.
Joj. Mám K. Kamo, jeď. Čau. Já jsem za tebou. Já tě vidím, jak jsi spadl. Dobre. Čus? Kde seš? No, už idem. Jsem u nějaké budovy. Jsem na 1000 metrů. Kamu, odeženě. Pojď takhle. Dvere budú hore, aby ich nikto nemal, aby to bolo fér. Ty jsi vážný dement. Mám gas. Toto dúfam. Je to gas, oil a diesel. A to nepotřebujeme, nenatankuj. Ne, hlavně to nenatankuj. Záleží, čo je tam nic na slídě. Kamu, ne, pojď sem, pojď zpátky. Pojď za mnou. Ok. No, kde si? Tadyk. Pojď takhle. Aby byl celou dobu, aby šel na tebe, jako. Ale, aha. Ale on tady nevylezie a má... Aha, čo robíš? Stíhal. Hajna, whisky, kola i tequila. Můžeš si plať. Ja mám červené HPčka už. Čakaj, kde si? Kamu. A kde jsi ty? Poď normálne to hrať. Adam. Počkej, já se tu kouknout. Normálne poď to hrať. Já jsem ve vzduchu. Uj. OK. Super, o chvíľu zomriem na hangar. Kvôli tomu, Teď že máme som v autě išiel za jídlo. tebou. Teď máme v autě jídlo. No. Však poď to hrať normálne. Tak počkej, tak ale ty dveře vezmeme s sebou, kdyby se nám ztratilo auto. Ale jak na tom pôjdeme dvaja? Co? Jak na tom pôjdeme dvaja? No, tak jeden bude čekat, no. Jeden se někde schová. Ale záleží, kde jsou teďka ty dveře. Konečne sa stratili. Hej! Kam? Můžete říct jednu věc? Nie. Čakaj, len sa tu pozriem na jedlo, Adam. My už to nemáme. Čakaj, ukáž. Choď. Ale to, kamo, to si ti rozbije to auto. To se rozbije. Dobre, choď. Tak zavři. Čakaj, pustím niečo. Ako mám pesničku pustiť? Žádnou. Tvoji mamu. No, Cringe. S Marlikou píše, keď prídem, tak sedíme určite. Ale prečo? Kamo. Čakaj. Kamo. Poslouchej mě. No. Že ty nevíš, že natáčíš. Ja viem, že natáčam. Pstie, vole.
To bylo... No nic. Dobre, čakať. Tokyo Drift. Chceš Tokyo Drift? Chceš? Však pustím. Já ti to udělám tady. Ale ne. Nebaví Kámo, ťa čakať na tornádo. tvoje peniaze? U nás máš výber výhier priamo na platobnú Jdeme do tornáda? Okamžite. Jdeme do tornáda? Poď, Ariel bude Extra sranda. Clean odstránia zaschnuté škvrny aj pri plnej Čakaj, práci. ešte nie, ešte nie, Ešte ešte nie. nie. Toto je o tebe. Či už deň začínaš s plnou miskou, Mě to nezajímá, že ještě alebo ne. plným náručím, Lebo práve pre som teba ešte je tu nepustil lahodné bez rastlinné Alpro bez cukru. Raňajkuj podľa chuti. Alpro, No, tak poď. rastlinne, tak chutne. Co ti je ty vole? Ja som preč. Kamo, zůstaneme sedět. Ja idem do tornáda. My nemáme motor. Jede. Ja som do tornáda. Ale ono tě odnutí nemá se dát. Tornádo. Jsi v tornádu? Hej. On ma odpinglo. Poď na 1888 metrov. Tam poď, lebo mňa to tam odpinglo. Já jsem na 1000. Děláš si srandu, kámo. Ty si na Víš, tisíčke? co? Já jsem na 1063. Nie, nie. 63. 65. Teda 66. Ja chcem sa do tornáda, aby som vyšiel za tebou. Mňa to odpinglo ešte ďalej. Čau! Čakaj, aha. Pozri! Kde seš? Ti nevidím na cestě. Halo? Kamo, nie na ceste, na púšti. Halo? Kamo, Počkej, už tam. otoč sa. Otočil. Však pozeraj, kde som. On ma vidíš? Tam než? Nevidím. Co tady vidíš? To je obluda. Pomož. No i se kratší skládej, pojď skládat radši auto. My máme water, ale my skoro nemáme oil. Kvůli tobě? Ja Prostě som, lív. ja som umrel. Tak to je pro všechno, kamo, já taky umírám. No nic, a já nemám free revive. Ty máš free revive? Nemám právě. Takže já bych Toto to video to ukončila. by bolo všetko. Nezabudnite mi dať odber a like a sa uvidíme u ďalšieho videa. Čaute. Kamo, ty jsi stal jako A chcem vám fyzionové na povedať, dobu. že za 50 odoberateľov bude stream. Tak proste kamošom nech mi dajú odber, aby bol ten stream. Takže čaute ľudia. Ahoj Fizi, tak čau.